dnes pár kvalitních vůní na zimu. Tom Ford, jestli chcete sáhnout po něčem kvalitním, máte rádi hřejivý zimní vůně se špetkou tabáku, kvalitní vanilkou, tak je to tabakovaný od Toma Forda. Hřejivá vanilka, tabák. Koření je sladší, takže mohou nosit i ženy. Pro mě samotného už není tak moc nositelná. Raději bych zvolil třeba ne tak známou Vanille Fatale, která mi přijde víc vážnější, distingovanější, sofistikovanější, dotáhnutá dokonce. Kdo by chtěl voně trošku jinak a nezná Montal, tak doporučuji Red Oud jako kořeněný Oreo Choco Cake. Kompletně jiná, než jste zvyklí z komerčních parfumerií. Kdo chce vonět jinak, zkuste Montal, který je inspirovaný arabským prostředím. Montal Honey Oud je arabský dřevo plus med, ale dosti vyvážený. Není žádná tato složka ani med, ani to agarový dřevo. Nepřevažuje jedna druhou. Jsou vyvážený, nic není dominantní, není úplně opulentní, přehnaná, dá se prostě dobře nosit i formálně, i na každodenní nošení. Hansen Smithick, kdo má rád ambergris, růží a vůni, slanou mořskou přítomnost pobřeží. Na zimu krásně se dá nosit meditativní vůně. Shalimar, klasika, již stará skoro 100 let. První orientální vůně. V dnešní době ji mohou nosit i muži, protože je daleko víc maskulinější, mužnější. Má několik vrstev, vyvíjí se. Je to spíš taková temná koření kůže. Určitě na zimu, na kabát. Kdo chce vonět sofistikovaně, Guerlain Shalimar, Mascara Vajer. Koření, hřebíček, vanilka, ambra. Neustále se vyvíjí určitě na podzim a zimu. Připomíná Vánoce. Kvalitou je úplně někde jinde než vůně v parfumerii. Co kupujete, co už nekupujete, to bych taky chtěl vědět. Co máte rádi, co se vám líbí, co se vám obehrálo, co nemůžete ani vystát, to rád uslyším.